Aha, naklání. To je nebalancování, sakra. Doufám, že nesletím, když takhle půjdu. Jo. Už jsem tak nějak uprostřed. Tak. Se tady potřebuji přitáhnout. Jak to, že to... Jak to, že to nefungovalo? Tohle to jsem nepochopil, když to nefungovalo to přitahování, to vůbec nevším. Zkusím jít blíž. Zase ne. Tak to už nevím, co jde tady teďka. To je podivný, možná, že bych odtud měl skočit někam jinam. Což není moc pravděpodobné, ale klidně se podívám. To pochybuju. Tady půjdu nakonec, tak spadnu? Pro mě to nechce přitáhnout. Pořád nic. Já zkusím znovu vyskočit a doletět k tomu trochu blíž. Ale ne, to se prostě nechytá. Potom mě teda napadá jen jedna věc, že bych skočil, když tyhle ty ohně vynesou trochu výš a možná, že bych tam dolítl. A nevím, proč by tam potom byla ta modrá část, protože ta modrá část, ten modrý krystal je vždycky na zachytnutí. A za ten andělský řetěz, takže... Je to podivný. Teď mě to ani tak vysoko nevynáší. Sakra, to jsem nechtěl. Po kratším zkoumání jsem zjistil, že se tam dá dostat i jenom tak, že zničíte tu bránu, co tam byla. A to sice, že si vezmete tyhle ty hvězdice, chvíli načaržujete a pak je prostě vypustíte. Kdyby tam ta brána byla, tak by to vlítlo do ní a ty hvězdice by ji rozsekaly, takže můžeme pokračovat. A ještě bych si vzal Osiris. Dante dělá pěkný svinčík. Au, a nic mi to neudělalo, přitom mě to odhodilo. No tak, teď mě nemůžu přitáhnout, když má ten štít. To je trochu zbytečný. Ochutnej sekeru. Sakra. Ochutnej sekeru. Ano. Ještě jednou, pojď za mnou. A už díka. Má v sobě ještě děcko, který otravuje. Au. Dvakrát uhnu. Pokusila jsem se teďka sakra zhodit. Z téhle té platformy. To je tak chytrá. Zase dvakrát dočnu. Zbytečně, teď mě hodí. To děcko, tohle je v kombině neuvěřitelné, jak to můžu spojit.
A znova. Beru si zpátky, vidíte, ty je fakt alergická. Radši dělám tohleto. To začí vidět tohle. A tohle. Tak to ještě není mrtvá. Říkal, že bude tuhá. Už cípni. A nebo spadni. Jak je tohle to možný? Blbý děcko. Ty blbá kombinace. Obecně. Protože pokaždý jsem se snažil zabít, tak prostě já nevím, jak se z toho dostala nějak. Teď ještě tenhle tady sem tam proběhnu a jsou skvěle mrtvý, že? Hodle kámo. To ti nevyšlo. No tak. Otoď se. Spíš tu byl ještě nedalší holty, ne? Tohle se nemělo stát. Tohle se nemělo stát. O, oh, a je ten další. Tak. Ha, tohle dostává dost dobře. Ale vůbec mě to nevyhýlovalo, to mě mělo vyhýlovat mnohem víc teda, sakra. Jak si to představuje, tohle ta hra? Jak může být ten naštvaný, z čeho může být? Naštvaný, když jsem se ani nedotkl, no. No možná pozabíjelo jenom to, že jsem ho vyhodil do toho vzduchu. A chvilku jsem ho tam držel, to je pravda. Výborně. Tady tě máme, ha? Červenice. Eponí! Tohle byl sakra rozdíl. Na rozdíl od toho, co se stalo minule. Tak pojď. Jo, zezadu mu to nic nedělá. Dobře, to jsme zjistili. Wow, haha, bohem. Tohle byl dost velký rozdíl naproti tomu, co stalo minulé, no opravdu. Konečně to označilo toho, koho jsem chtěl doopravdy označit. Kde je to? Děcko sakr. Ta kamera mě teďka zradila. Jo. Já jsem chtěl vyřídit děcko, když mě chvilku nechal na pokoji. Co děláš? Teď bych mohl krásně mlátit děcko, ale tenhle ten idiot, to bude chvíce. Hruza. Au, znova. Teď to se vychytá děcko. Prostě hruza. Au, kdyby mě aspoň chvilku nechal. To ne. Mačkám to. Tak to spust. Konečně už sakra. Vedle. Mě to pak už jednoduchý. A je po něm dokonce. Co říkám?
se dívám na to, jak dostává tady čarodějnice. Díky moc. No dobře, teď se dokonce jich zastal. Ale musí chcípnout. A je po ní, výborně. Ha, co si myslíš, že bude? Teď vylítl ze svého portálku, takže... Teď ne, teď ne, teď tě nenechám. Už se nenechává mlátit, ale teď to bude jeho poslední nejspíš výskok. Takže dělám tohle a on se obrání, to není možné. Tak by se mohl bránit. Tohle bylo pozdě, ale přece mi to vyšlo, to se divím. Ej, po něm, výborně. Tak ještě někde tady byly healthy, jo, opravdu tady byly. A odtud jsem přišel, takže bych měl pokračovat někde tímhle směrem, jo. Výborně. Tohle bylo opravdu sakra, proč skáču do toho ohně, který mě zabíjí. Nevím, možná bych to zvládl na druhou stranu, aniž by mě zasáhl, protože to je fakt dlouhý. Ale to byla nahoru. Tohle byl aspoň vidět ten rozdíl, to zvládl na poprvé, jak na podruhé. Tak, kolik tam toho je sakra? Budu vyžadovat nějaký skok. Tak jo, jsem připraven, nebo si to aspoň myslím. Ne. Teď mám kákat, aha. Dokonce mi to smahlo. Au. Ne. No, no, radši ne, radši ne. Tohle vypadá, že bude taky nějaký delší proces, nebo možná... Možná ani ne, to vypadá, že mám skočit na tohle a proletím tady tohletou prasklinou. Kdo ví, kde se objevím, uvidíme. Jo, přesně. Konec mi se dokonce. Tady jsem taky... podařilo získat dost smrti. Tak schválně. A hlavně teda kvůli tamté bráně 4, které jsem si myslel, že se přitáhnul, ale nepřitáhnul. Jeden upgrade. Třeba. Arbitr, nahadíme něco do arbitru. A když jsme u toho, tak myslím, že gold orby stojí celkem málo a to mě oživí, což se určitě na nějaký boss fight hodí. Jeden si koupím a budu šetřit na Heldcross, pravděpodobně. Ano, teď se mi to neptá, jestli chci doopravdy pokračovat, se všechno ostatní smaže. Muselo být tím tréninkem. We made it. We made quite the team. I'm stronger. I'm smarter. I'm better looking. Onus is behind the vault door. Let's not keep him waiting. Ah, počkat. Vidím tady kokon a... Haha. A dokonce je tady tohle Small Little Star, nebo jak se to jmenuje? Dokonce tu máme hvězdičku, výborně, budeme mít heltíky. Tak jo, nebudeme muset nechat čekat. Tak, ať se staví teda. Tohle je nějaký putla. So, what do we have to do here again? Kickstart the backup generator to overload the system so I can hijack the quantum encryption algorithms. That's it. Je to pucla. Could you say that first bit again? So, you have to kickstart the generators. Four of them, right? Yeah, that's right. One in each tunnel. Ale bez netuším, jak to má fungovat.
Pravděpodobně jde o to dostat... Co je za zvuk, sakra? Dostat tyhle ty čtyři značky doprostřed, nebo... Aspoň tak jsem to zatím pochopil. A, jak to udělat? Zase to vydělal takový divný zvuk. Tak, a teď otočím s tímhle. Aha, to táču úplně na druhou stranu, než jsem si myslel. Teď bych mohl točit s tímhle tím. Schválně, kam se otáčí tohleto. Tak, a teď budou všechny čtyři...